Dobrý den, tak za náš rezort do včerejší rady jsme připravili první z našich dotačních programů a jak už bylo řečeno, jedná se o dotační titul podpora mateřských center a jejich činnosti. Je to velmi oblíbený program, o který vlastně můžou žádat mateřská centra. Opět program slouží na podporu základní činnosti těchto center, a to především komunitní setkávání s různými programy, vzdělávání pracovníků center i jejich návštěvníků, tak i přípravu a pořádání různých mezigeneračních programů či poradenství a konzultace. Žadatelé do tohoto programu mohou podat žádost v průběhu od 15. ledna do 30. ledna příštího roku a tím obdobím, který je vlastně připraveno na financování, je celý kalendářní rok, to znamená rok 2024. Ty dotace lze poskytnout na úhradu nákladů se základními činnostmi mateřských center, například se tak jedná na nákup materiálu a služeb nebo na osobní náklady, které vzniknou, jak už jsem řekl, v období od 1. ledna do 31. prosince 2024. To, co určitě je zajímavé zmínit, je, že každým rokem se setkáváme zhruba s 30 žádostmi. V rámci hodnocení, které probíhá prostřednictvím výboru regionálního rozvoje, tak vždycky jsme se domluvili na tom, že to je na bázi solidárnosti, to znamená, že každé centrum peníze dostane, to znamená, ty centra jsou opravdu vděční za každou korunu, to znamená, rozdělujeme vždycky všem, ten rozsah je od 28 do 33 žadatelů každý rok a určitě, i když nemám moc rád chválu, tak je dobré tady zmínit to, že tady v Libereckém kraji to děláme dobře, protože jak už tady zmínil pan hejtman, tak i my jsme byli osloveni ke kulatému stolu do Poslanecké sněmovny, kde se máme zúčastnit v prosinci, tak aby jsme vlastně ten náš program a to naše financování a podporu předávali i do jiných regionů České republiky. Takže tolik za mne. Děkuji. Děkuji, pane radní. K tomuto tématu nějaké otázky? Funguje to od 2014. Myslím, že jediné, co na tom, když to člověk zrekapituluje zpětně trochu, bylo pozoruhodné, že na začátku chvíli jako trvalo, než si to některý z rezortů vzal za své. Nakonec se o mateřská centra stará regionální rozvoj, protože ani školství, ani sociální odbory neměli pocit, že to je jejich téma, tak za to regionálnímu rozvoji děkuji. Také děkuji. Můžeme vědět, kolik peněz jste pro mateřská centra vyčlenili? Jo, děkuji za tu doplňující otázku, to jsem asi neřekl, tak je to jakoby každý rok, a jak už tady zmínil pan hejtman, držíme ten rozpočet, který jsme pro letošní rok navýšili, to znamená mateřská centra budeme rozdělovat 2 miliony korun. Také děkuji. Tak on žádný dotační titul, dá se říct, nestačí, ale jak jsem řekl, není to tím, že určitě bojují taky za mateřská centra o navýšení. Není to proto, že oni se spokojí s částkou 2 miliony korun, to určitě takhle nechci říct a není to tak. Ale samozřejmě to, že došlo k navýšení nějakých dotačních programů, tak jsme si v rámci rady řekli, že nebudeme žádat do každého dotačního programu. Domluvili jsme se o tom, že jsme podávali žádosti nebo jsme řešili navýšení dotačních programů tak, že jsme koukli na poslední 3 roky a kde bylo navýšení alokace o více jak 20%, tak tam jsme upravovali ty částky. U mateřských center tam to navýšení o 20% nebylo, to znamená samozřejmě ten rozsah je, že žádají v rozsahu ne 2 miliony, ale třeba pokrytí těch žádostí by bylo o nějakých 100 tisíc navíc, což prostě pak se rozmělní. No. A možná je potřeba říct, že máme oblasti podpory, kde jsou ty převesy těch žádostí významně větší a tam jsme taky to navýšení udělali nejvyšší a tady to je z našeho úhlu podpora aktivit, která primárně je záležitostí města obcí a taky drtivá většina města obcí, ta mateřská centra podporuje a od nás je to spíš podpora té jejich podpory a zdůraznění toho, že považujeme tyhle aktivity za
důležité. Myslím, že je celá řada obcí, které by mateřská centra financovaly i bez tohoto dotačního programu, berou to spíš jako bonus a častokrát se dotační fondy používají v městských a obecních zastupitelstvech jako argument pro to, proč ty aktivity taky podpořit.